Taky krásky, vítám vás u dnešního videa a já jsem se hrozně těšila, že natočím video po celém tom týdnu, když jsem marodila zase strhání osmičky, zase mám zánět, klasika. Už to nemám ani tak oteklý, konečně. Dneska je první den, kdy mě to jakž takž nebolí a jsem prostě happy. A dnešní video je rozbalování druhého lunchboxu. Jsme měli s Brandu boxem takový, nebo no, s Brandu zem, nevím, jak se jmenuje ta společnost. Měli jsme takový nedorozumění, já jsem si objednala ten boxík, že jsem se na něj hrozně těšila. Oni mi pak až potom napsali, že by mi ho chtěli poslat na zrecenzování. Takže mám dva. Takže mi poslali ještě jeden a ten jsem teda věnovala mamce, která má z něho radost. Říkala jsem jí, ať mi hlavně neprozrazuje, co je vevnitř, že to chci jako překvapilo. Rozhodně už skrz tu krabici poznám, že tam je něco na záchod, protože jsem to měla. Měla jsem to v autě, přišla jsem tam, bylo to tam jak na záchodě. Ale jako voní to, jo, ale jako záchod, takže to jsem v autě úplně nechtěla. No, to nevadí. Ale jdeme na to, se na to těším. Bude tam něco o Dermaku? Co jsme tam cítili? Je tu Domestos, tady tyhle ty tablety, takhle ty závěsný do záchodu. Už skrz krabici to jsem cítila, to jsem poznala, co to je. Tuhý WC blok pro intenzivní péči při každém spláchnutí. Voní to hezky, mě to voní, takže k nám zrovna teďka dochází právě nějaký ten, co tam máme, takže ten se bude určitě hodit. A je teda dostupný od únoru 2016 a stojí 55 korun. A tohle se mi taky moc líbí. Jsou tady Savo, univerzální čistící ubrousky, bez chloru, jsou dezinfekční, takže na záchod úplně bezvadný. Na záchod, jo? Jo? Počkat, to asi není na záchod. To je na cokoliv. Pro odstranění nečistot a bakterií povrchy setřete. Také odstraňuje alergeny způsobené prachem, pylem, přítomnosti psa nebo kočky, není potřeba oplachovat ani otírat do sucha. Takže to je úplně super. A tady vidím nějaký stoly, popelnice. To bude asi koš. A ledničky, tak to je super. A to se mi líbí, to určitě vyzkouším třeba zrovna na linku. To bude super, protože tam se pracuje furt s jídlem, furt se to tam, že jo, i když to se třete hadříkem, tak pořád tam něco třeba nějaký nečistoty zůstanou, takže tohle to bude určitě bezvadný. A tyhle jsou na trhu od ledna 2016 a stojí taky 55 korun. Dál tu máme, bezva, to nám zrovna došlo, nějaká zubní pasta, řekla bych, Zendium. To je na co přesně? Zuby na zuby. Prostě zubní pasta s enzymy a proteiny. Moment, já se o to radši přeštěji, já se víc přeštěji. Přináší unikátně šetrnou péči i pro ta nejchomoustivější ústa. Bezva to se hodí. Na rozdíl od běžných past obsahuje kombinaci enzymů a proteinů, které se nachází ve slinách, kde pomáhají kontrolovat bakterie, výskyt zubního plaku a podporují zdravý úst. Přirozeně tak podporují bakteriální rovnováhu v prostředí ústní dutiny. Obsažený fluorid posiluje zubní sklovinu díky absenci látky SLS, způsobující pěnění, nedráží citlivější zuby. A jemný tón pasty zanechá po ošetření ve vašich ústech přirozeně svěží chuť. Tak na to se těším, bezva, teďka potřebuju nějakou super péči o svůj chrup. Takhle to vypadá dobrý, stojí. To je ráda. Kažte. Doufám, že bude dobře chutnat. Ta minulá, ta mi teda fakt nechutná, ta chutná jak z kořice a mám po ní strašně sucho v kuse. Ta, co byla v tom minulém boxiku. Jo, ta by bezva, kažte. Pochutnáme si pastu, to nevadí. Jo, dobrá, ta mi chutná, takže to je bezva. S tím mám radost. Zrovna jsem si dneska říkala, že musím koupit pastu. Jo, a jinak je na trhu od roku 2015 a stojí 109 korun.
Dál tu máme něco od Dermacolu a je to Detox and Defense Face Cream, detoxikační ochranný protivní krém, takže to je úžasný. Já myslím, že asi není jako pro, jakože pro, nevím, 30+, nebo něco takového, jak tam jenom minule ten krém, ale ten byl úplně bezvadný, to mám hrozně ráda, ještě ho mám. A je fakt supervej, kde to je? Jo, tu. Aktivuje obnovu poškozené pleti, vyživuje ji, sklidňuje dráždění, uklidňuje, udržuje přirozenou hydrataci a podporuje mikrocirkulaci. Vytváří na povrchu pleti ochranný štít, který ochrání před poškozením vnějšími vlivy a běžnou expozici slunečního záření. Zabraňuje předčasnému stárnutí pleti. No, tak je to trošku protivá, hezká možná. Ale to nevadí. Všechno se hodí. Navždy mladá. Jinak tenhle krém stojí 329 Kč, takže už mám v podstatě cenu boxíku v jednom krému, takže to je úplně bezvadný. Je to hrozně hezký balení, jak make-up, takže vypadá to takhle, to je úplně krásný. Ukažte, voní to hezky. Nevím, jestli to není něco ještě ochranného přes to, že ta kupička na tím jako nechce. Tak musím víc pumpovat. Ježišmarja. Tak co? Bude něco? A už. Takže je to takový... Je to takový tuší, neteče to. Je hrozně jemňučkej. A voní taky moc příjemně. Který tam je vůbec za. Je, ten je super. A hezky hydratuje. Ten je lepká. A voní fakt hezky, takže ten bude úplně bezvadný. Hrozně se mi líbí to balení. To je krásný. A dál tu máme... od Yves Rocher. Nějaký sprcháč. Se sporyšem. Vervain. Já nevím, co je takový to, co používají ti upíři, ne? Aby se... Takže poznáte, že je upír, když to pozře, že to pálí. Takže ochrana proti upírům. Přištěme si trošku víc. Dobře, ty jsi přikoupil jedinečný zážitek pro vaše tělo i smysl s novým parfumovaným sprchovým gelem z řady Martin Jardin. Já o Francii. Šetrně omije vaši pokožku, zanechají krásný jemnou dotek a nádherně provoněnou svěží citrusovou vůni verbenových lístků. Dobře, tak oni tomu říkají asi verben. Já nevím, to je asi něco úplně jinýho, to je. No. Tak, ukažte, já se bojím, že to nebude vonět, já tady ty bylinkový, já nevím. Ale je to špatný. Pořádně necítím, co to říct celý. Je to taková hodně jemná vůně, to nic zabijackýho. Jo, voní to hrozně tak jako jemně. A není, nevoní to jako jar právě. Že většinou tady ty citrusové věci mi voní jak něco na nádobí. Takže tohle voní moc hezky. A je to na trhu od února 2016. A stojí to 175 Kč a je to 200 ml. Takže to taky ráda vyzkouším. No a máme tady poslední věc. To mi taky udělá velkou radost a je to Silan Soft and Oils. To jsem viděla nějakou reklamu a teďka nevím, jestli je to Avivaž nebo něco na první. Avivážní prostředek na textilie. Takže Avivaž, bez vás. Minule tam bylo to kokolíno a od té doby já ho zbožňuju. Prostě to oblečení potom strašně krásně voní. Ukažte tohle. Ježiš, to je hrozně silné. Ale voní to. Trošku to štípká do očí. Je to takhle moc koncentrovaný, no ale... Ale voní to hezky, takže to určitě vyzkoušíme. Takže už máme kokolíno, ale tohle. Takže... Jo, mám v sobě nějaký esenciální oleje. Takže by asi neměl dráždit
pokožku a je na trhu od února 2016 a stojí 70 korun. Asi s ním dneska něco zkusím vyprat, uvidíme, jak to bude hezky vonět, takže zkusíme. Takže tenhle boxík je úplně úžasný, všechno vyzkouším. Možná ještě lepší než ten minulej, pak mě nadchl. A já myslím, že se bude hodit i mamce, že to bude tak nějak jako mít ráda. Možná ona nerada možná zkouší ty krémy, takže uvidíme, jestli ho bude chtít vyzkoušet nebo ne. To je na ní, uvidíme. Ale já myslím, že tady to všechno asi udělá radost. Takže tak. A tohle je teda už celý videjko. Já doufám, že se vám líbilo, mně se boxík strašně líbil. Jsem moc ráda, že mi teda poslala dva, aspoň má i mamka něco taky na vyzkoušení. Takže moc děkuju. A myslím, že tenhle boxík je úplně nadupaný. Rozhodně je tam, jsou tam věci, které určitě jako hodně násobně předčí cenu celého boxíku, což je 350 Kč, myslím to bylo. A jako už jenom ten krem tady stojí 330 Kč, takže to máte vrácený peníze v podstatě. Takže já myslím, že to určitě vyplatí. A zatím ty boxíky já úplně žeru. Je to mnohem lepší než nějaký ten Ladybox, tam byly už takový divný věci. A tady máte plný prostě balení. Úžasný prostě, jsem nadšená, takže hned budu zkoušet všechno. No a tohle už je teda celý video, ať se nevykecávám. Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!